jsem dojde na sečku ráno, když stalo vždycky. Nájem mám a ho jako, já mám doma pojiště postavené. To je tam 36, to je ta rychlíková, ty vole, ty krásně. Co se děje, že to převytáhli lokomotivy? Co to přišlo náhodou, nevím. Jo, takhle. Facebooku. Já myslel... To jsem to nevěděl.